máte slovo. Děkuji za pozvání, je to skvělá konference. A nyní začnu svoji přednášku. Ta se jmenuje Hra s ohněm, což je s podtitulem Státní bezpečnost a serigrafie. A chtěla bych vám více přiblížit toto téma. Charakteristickým znakem poválečného Maďarska byla role umění ve státě, v politice. Samozřejmě, že umění a stát byly propojeny, ale často se narazilo na problematiku s politikou, protože interpretace samotného obsahu umění musela odpovídat komunistické straně Maďarska. Je to zdokumentováno v mnoha dokumentech, jako například v historickém archivu státní bezpečnosti. A samotná státní bezpečnost měla po zemi rozeto mnoho tajných agentů, kteří vlastně se zúčastnili mnoha výstav a oslav, také výstav v jednotlivých kavárnech. Bylo zde několik důvodů, proč sledovat samotné umělce, protože umělci mohli být zapojeni do protirežimní činnosti. A proto je třeba bylo vyslychat a zjišťovat určité informace o jejich přátelích například. A tyto dokumenty přinesly mnoho důležitých informací, protože můžeme lépe pochopit a zhodnotit, co se stalo a jaké bylo umění v 60. až 80. letech. Máme informace od bezpečnostních služeb, které ovšem mají své etické otázky, protože mnoho umělců, jako například Giorgio Abraham, museli jsme redefinovat jeho roli v 60. a 80. letech a celou jeho roli a jeho roli umění. Musíme zahrnout komplexní vnímání těchto zpráv státní bezpečnosti. Jestli byly tyto dokumenty použity metodologicky, je taky pochybné, protože historik János Reiner a historik umění Josef Harvety se opravdu věnovali zevrubně těmto dokumentům a vyslovili určité pochybnosti, co se týče zaujatosti. Nevíme, jestli jejich zprávy jsou správné, ale jestli samotné zprávy výchozí jsou správné, protože bychom museli získat přepisy samotných telefonních hovorů. Samotné schopnosti zakrýt pravdu mohly něco zakrýt. Nemuseli nám ukázat celou pravdu. V Maďarsku jsme odhalili mnoho dokumentů, které dokázaly odhalit, co skutečně dělali tito umělci. A samotná kolonie umělců v Mako, kde jsem taky pracovala a zabývám se na ně a budu o nich mluvit dále. A na jednotlivých příkladech ukážu, jak státní bezpečnost zasahovala do uměleckého i osobního života jednotlivých umělců. Jednalo se o fotografickou reprodukci, která sloužila jako pojítko mezi sítotiskem a státní bezpečností.
A samotné výtvarné umění v Maďarsku je důležité v mezinárodním politickém kontextu, protože zde bylo také sledování jednotlivých umělců. Měli jsme zde k dispozici mnoho fotografií a na mezinárodní výtvarné scéně v období 50. let jsme viděli různé happeningy a umělecká díla, která dokázala přežít do dnešní doby jenom díky určitým dokumentům a dokumentárním filmům. Samotný umělec zaznamenal činnost a strukturu a dočasnost a realitu, kterou mohl manipulovat. Používali jsme koncepční metodu a fotosérie a při výstavě, při otevření výstavy, která se jako první zabývala výtvarným uměním a fotografií. Konceptuální přístup nám umožnil také jinak vnímat samotnou skupinu v Mako. Vše bylo podporováno také historickou situací. V druhé polovině 60. let se zvedala levicová vláda a vše bylo reflektováno v kultuře. Stát dokázal umožnit občanům lepší podmínky k životu, ale na druhé straně také kontroloval kulturní import ze zahraničí a mezinárodní cestování. A místní umělecká scéna byla tak obohacena. Několik nových uměleckých skupin se objevilo v 60. letech. Byla to skupina Iparetiv, Zeigluv, Okruh a další. A nyní vidíte skupinovou fotografii skupiny Ipartev. Jejich možnosti byly omezené, hlavně kvůli nařízení socialistické dělnické strany. A to zapříčinilo pouze jednotnou interpretaci jejich uměleckého díla. A tyto pravidla zahrnovaly tři metody, které byly sumarizovány v roce 1957. Byla to tolerance, zákaz či podpora. A znamenalo to, že jednotlivé umělecké skupiny byly financovány kulturním fondem a jednotlivé umělecká díla, která se vyznačovala politickými tématy, byly vystaveny pouze v soukromých sbírkách nebo v soukromých kolekcích, například na předměstích Budapešti. Také zde probíhal ideologický boj. Vše bylo zaznamenáno ministrem vnitra v roce 1972 a v publikaci hlavní problémy v kultuře. A vše se odvíjelo od úhlu pohledu jednotlivých umělců a jejich pohledu na kulturu. Dokumenty státu národního archivu zmapovaly jednotlivé vztahy mezi umělci, jako byl Miloš Harci, Gorgi Konrad, Heller, Otilia Solt, Ivan Vitány nebo ekonom Georgi Kraso. Můžeme to zobecnit na větu, že jejich umělecká tvorba byla přijímána jako dobrá od komunistické strany
a nebyly v rozporu s politickými cíly strany. Když vezmeme nějaké příklady toho, jak byly umělci zastrašováni ze strany státu, například umělec Tibor Hajáš, který byl v polovině 60. let sledován, když se snažil propašovat některé komerční produkty do země. Sledování Hajáše začalo, když začal mít nějaké poznámky nacistického charakteru a měl taky na sobě nějaké nacistické značky a on nakonec byl zatčen v 19 letech a ve vězení strávil 20 měsíců. A kvůli své mladistvé chydbě a potom byl sledován i v 70. letech. A také měl omezeno vycestování ze země, aby neměl možnost rozšířit svou kariéru i do zahraničí. Například i další, Tamáš Šentobi, byl také sledován několika agenty pod různými jmény, a to například i v roce 1966. Byl nakonec uvězněn v mentálním institutu, kde byl sledován. Poté, co byla vydána kniha, která se našla u něj v bytě, která byla protistátní, tak byl právě sledován a zatčen. Hajáš byl také vyslýchán právě kvůli svému přátelství se Šentobim. Když se podíváme například na různé letáky, které byly vytvořeny metodou linoritu, které vytvořil například Huba Balvánoš, tak ten byl také vyšetřován, a to kvůli těmto letákům. Byl právě vedoucím grafického workshopu. Někdo také rozdával na univerzitách různé letáky a to se samozřejmě státu nelíbilo a tak začal i hned shánět lidi, kteří by s tím mohli mít něco společného. A to vedlo například k Laszlo Bekemu a dalším, jako například byl Miklós Erki nebo György Ivánovič. György Galanty a Julia Klanicsai byly sledováni mezi lety 1972 až 75 kvůli tomu, že organizovali výstavy, které byly blízko Balatonu. To také spadalo pod cenzuru, tedy to nespadalo pod cenzuru a díky tomu oni jste mohli dělat výstavy bez toho, aniž by měli s tím nějaké problémy. Národní bezpečnost se začala o Galantaje zajímat v roce 1979, když založil archiv Artpool, což bylo, kde byly sbírky maďarského Fluxu a dalšího umění. On také začal vydávat časopis, který se věnoval zakázaným uměleckým akcím a dalším tendencím, které nebyly v Maďarsku dovolené. Literární publikace samizdatové, které se věnovaly i umělecké scéně, byly spojené s dalšími projekty. Například v lednu 1967 přitáhlo pozornost národní bezpečnosti také nepublikovaný novinový plátek zvaný Začátek, který založil Šentobi a podílel se na něj také Janoj Balašek, Ištván Balint Hajáš a Adam Tábor. A další byl také například výstavní katalog nazvaný Dokument 69 až 70, který se věnoval druhé výstavě skupiny IPARTEV. Když byl vydán
editor a malíř díla Konkoly musel se svou ženou emigrovat. Další časopis nazvaný Expression, který byl vydán v roce 1971, tak jeho přispěvatelé byly také pod sledováním od prosince 1973. Týkalo se to například spisovatel Arpada Aitonyho nebo Harašta Mikloše, uměleckého historika Lášla Bekeho, Erdélyho Hajáše, Petra a Anny Kos Fischerových, překladatel Béla Hapa a dalších. Myslím, že toto krátké shrnutí nám krásně ilustruje, jak národní bezpečnost pracovala a jak se zaměřovala na umělci. Několik z těch umělců muselo opustit Maďarsko. Především po 60. letech. To potom vedlo k tomu, že neoavantgarda v Maďarsku měla určité problémy. Ovšem dále to vedlo k různým happeningům a také rozšíření konceptuálních fotografií. Důležitým elementem byl tisk. A právě umělci se snažili tisknout potají, což vedlo k různým sporům s národní bezpečností, která potom trestala nejenom ty, kteří vytvářeli různé tisky, ale i ty, kteří k tomu přispěli. Tady byla velký problém s publikacemi samizdatu v střední a východní Evropě, jelikož úřady zamezovaly různým možnostem, jak tisknout. To také vedlo k tomu, jak se změnilo politické klima, například ve městě Mako. Umělci měli nové možnosti tisku. Například offsetový tisk a sítotisk hráli důležitou roli v maďarském grafickém umění. Tak trošku si to odporuje, ale abych pravdu řekla, během svého výzkumu jsem nezjistila, zda skupina Mako byla pozorována národní bezpečností. Není jasné, zda jakékoliv relevantní materiály zmizely, nebo jestli opravdu nebyly sledováni. Nicméně někteří členové byli sledováni. Možná, že zde měl určitý vliv představitel městské rady doktor István Forgo, který byl příznivcem této skupiny a často se snažil nějak vyřešit to skandální chování této skupiny. Když jsem vybírala materiály na výstavu společně s kurátorem Arpadem Totem, tak jsme si uvědomili, že jsou zde určité výjimky. A myslíme si, že zde byla určitá nevyslovená shoda, že některým umělcům zanechali svobodu, aby se vyhli dalším politickým problémům. Děkuji vám za pozornost.